Jana.cz, Twitch. Děkuji. Víte, já si jenom vyměním ovladač a mám spocený. Co to? Ne. Vypoj si radši vypol telefon. Má strach z tebe, že jsi běž. Já jsem říkal, že 10 minut dopředu jsem řekl, ať to radši dáme to. Ale dneska bude ještě kousek. Já mám zase problémy tyhle s tím open a moderate. Máme, no, my máme teďka nový router, no. Takže, ale zítra při ráno už by měla skočit veřejná, takže bude open. Že jo, tady byl dneska ten týpek celý den u nás a furt při nastavil, ale nemohl to nastavit tak, aby to bylo normální, že jako, aby naskočil net open. Tak říkám, že musel resetovat celý ten server, že to bude ještě ráno všech. Tak říkám, máš tak krát vekár na hraju, jo. Jo. David, zvuk jde, David, stát, tak jak máme hezčí emblem, ty jo. Nejlepší. Nejlepší fotbalový klub, jo. Poslouchej, pak, Míro. Fotbalový klub, jo. Počkej. Zrděl já, že se na to jdu podívat. No jo, i ten vlak jsem slyšel. Jo, jede to krásně. No jde, Maxi. Takže vy tam totiž máte, já teďka Jarko znám ještě, vy tam máte zápas teďka s Doom, stejně s Rafanama a oni hrajou s retardama. No. Kdo hrá s retardama? Tohle bude zajímavější. No tak. Rafáci a retardi? No. Tak to bude velmi zajímavé, Rafáci tam vás za 5 minut a půjdu pro Fando. Ty vole. Dneska právě moc ne, okolo toho internetu. Dobrý pocit, že jo. Tak my jsme tvrdý fotbalí, no. To se je moc. Já jsem se jde nehrát, takže nevím, no. Ty taky tak koukám. No, Vicky, hoď tam ten lak, to ještě. Je, první na pole. Počkej, výbor, já to hodně hodně. Ježiš, lak, to dobrý, já jsem nejde. Já jenom tak bude. Dobre, takže Bibo ještě. Vicky, já pak tam ten hardpoint na raidu, jo? No, jasně. Já to tady mám vypsaný, neboj. No, já právě taky. Bože, vole. To dopadne dneska. To je jeden blbej, toto. Ty to nehostuješ? Ne. Mám brovkovnici, připojená to vůbec. Protect the stand down, it's a draw. Nie, ale on sa odpojil, ide druhý na miesto neho. Vicky, aj tam ten rej už. Ja už ešte vydržte.
No a Hardpoint, to je mýho čenu. No jasně. Že... Děti je už, má proužek. Ej, a mý rok teď bude Hardpoint a Starš. Dobrý. Ahoj, tak to je. Aha. První hardcore, pak je srdčem bez trojeho pachlaňka. Jak? Mílo, já už to musíš vědět, musíš být kurde. Tak tohle. To je zase, já moje kvěl důvod. 1-2-1-2-1. Jo, satan, ženíček a dvojek. Fender, tak co to zažal? Kde je? Však jde. Tak pozvi Jiggeru. Tak se bude na to Nero 27. No, tak máš lakra, už je fakt jako... Co? Teraz zjistí, že Patrik měl Fury online a jde za ním. Čauko, kakauko. Ježiš. Můžem vás poprosit sekundu, idem si najít kabel o nabíjaně joysticku. Ježiš, mare. Víte, čo mi právě napísal Číha? To, že můžem jít hrát za teba poloso, žiroko. Ale výbor je strašně divý z vahce. Tak já ho teď zapustím za seba, hej, čau. No meč, fakt. To je debil? Srandy. Ježiši. Počkaj, jiná si preč. Výbor máš strašně divý z vahce. Však teda to dávám, no. No počúvaj, idem si nabíjet ten kabel. Dobre, díky to ja choď. Bude to podkecávať, že ide si... Jo, nie, zabil. Ešte ma aj pochválil. Tak hej, Číhak mi v kuse píše, že Paolo sa či môže. My sme to mohli vyhrať, lenže to B-boy. To B-boy. No tak ale je zase ten posledný kapčí, že to vás nebol kvůli. A měli defuzovat. A oni defuzovali a ten druhý vzal autíčko a bouchl u toho týho svýho týmejta a zabil oba dva a prohráli kvůli. Dobre, ale počúvajte, Davide, aj těší. To mi připomnělo vývoje taky, jak měl jsem na kvůli a dělá jsem to. Hej, než je zatím ty na dátě. Počkat ještě. No, tak to prčí, co si musí půjď napojovat. Nemůžeš, Cihák, nie, Bivo, nejdeš na město Bivoja. Keď niekedy, no tak proti. Počkajte ještě, hej, CX si může být povolený. Vicky, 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 Vicky. Aha, ten Killer. Jdem na to, vole. Hej! A čo? Vikrigan? Dead Machine? Lighting? Orbitále, zakázal. Dobre, Dragonfire může? Áno, všetko. A Lighting Strike? Hej, tak nehrám to prvýkrát, bože môj, tak to... Ale ja si nevíme, tam tie killstreaky, ne? Čo? Dobre. Jo. No ja nechoďte za mojím matičkou, hej, nesľubujem, že vás neodpadá. Vyhraje Aido, vyhraje lepší. Vyhraje lepší. Jen tak. Čo za takhle? Jak si ve rychlo? Bože. Kdo já? Čau, Richarda. A ne, tak židouka, hlavně. Čau. No, čau, židouka. No, jaké židouka? A ne. Ježiš, hrajte a nežlejte tady to všechno. Doleva, jo? Na šoku. A pojďte, hraj. Jo. Hard point identified. EMP out.
driver. No, to je dobře, vole, jdeš tam už. Jaký byl na tvoje místo, jo? Já jsem to dělal prostě. A půjde teda. Bože, nejví, ty jsi postavený. To můžu mám jedno bajky strajit. Jo, hoď. Pojďte, pojďte někdo na další hrátce. Pojďte. Co to? Garázuj. Garázuj. Vlastně dobrý. Hej, chodám, pozor. Jasně. Vidět ta malčička, nechodím tam malčička. Já mám náhle, hej, chlapi. Pojďte na střed, už je další. Jdem, jdem. To jsem poskat Hardpoint is out.
Tam a ďalší už bol do garáže, vidíte, tam, kde to tam, garáž. Už garáž, kašli bohá na to, to je garáž. Ubará, kde ty mám tam? Bacha, je tam jeden, bacha, je tam jeden. Dobre, pekne, držte, hlášte trofy, rýchlo. Ide zo zadu, pasajte zo zadu. Jo, to je zo zadu, vám zo to tam podržať. No, ja to zažijem, ja to zabijem ľudia. No, čo sa kus? Máš to, čo máš? Ja tam jeden zostaňte, držte to tam furt, aby dostávali s tebou. Hrajte, prosím vás, hrajte, bo. Ale tak to nejde hoši. Tam, tak to jde s námi dojde. Ale tady je to, ale vpředu, vy se tam máte dostat, já spadu, já David vstřed. Tak si to tam nedále, ne, musíme chodit prostě dní. Dobře, držte to tam, Ipaja. Pojďte, držte to tam, držte to tam, držte to tam. Jeni nás, David je vstřed, je. Hej, však ale poďte tam aj vy, bacha, idem si k tyčko. Ja tak jedu. Zvlátam sa. Vy sa čiš sekúdne. Mám obi dvoch rýchlo tam bez. Terrible effort. Regroup and rearm.
Ale ja som tam bol skorý, ja som tam už aj bol s vývojom, len to je, že oni tam boli, už oni tam boli. No, však to. Ale dúfam, že až na to čelíte, to keď si zmáčku. To bolo druhá. Kluci, počkej, máte krás pety všichni. Jo. No, vydrž. Á, dobrý. Vydrž. Ošte. No, škoda toho. Ty vole, já snažte se kouči trochu, když ty vole, přijeli jak štěl. Bojová hra. Petr, ty máš urávit. Jo, já jsem jen nejvící skore, tak moc nemachuji, vole, šašku, to jsme jen každý dobku, vole. Rokov nás sleduje, nevíte? Ach, jo. To je ano. Já jsem se že to ten hrubý nás mohl pochválit. Já za to si na tvou mamu, vole. A ideme zase. Okay. Dobre, no, ale všetci. A potom... Nie píš žiadnym smerom. A teraz vás tam vykosí pekne, potom ja sa posmejem. Potom rozdíš oči. Dobre, Jackie, pekne. No, už nevedel, už jo. A teraz vás nakoniec vyčistí ako ten odertiku, nie? Ja, no. Jacky, kamo, ty čo používaš za zbraň? Na hardcore? Ono! SMR! Aj za čo zabil? Áno! Ide, tady to, bacha! Ale, ne, ježiš, nechoďte všetci tam! Toto! Udav! Switching operation ready point. Search and destroy. Neutralize the bomb acquired. Na bečku. Co je vole? We lost that round, but it's not over yet. Step up. Switching sides. Search and destroy. Defend the objective. A kto? Ríšo, pozor, nechoď nedopredu, iba sa tam kúkaj, hej. Tak dáme chodí, že sa všetci spolu zase, ale tak dobre. Tak akože ideme všetci dočko kúkať. Sorry, toto sme podrbali celé, tento... Alright, we lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Switching operation ready point. Search and destroy.
destroy the objective. Bečko mi potom, jo? Potom. Charges acquired. Countermeasures ready. Concussion out! A Bečku nikdo, vole, vypadá. No já si myslím, že byl na A, no, ty vole. Michal, nechci se tady, tady. Máš mi? Když na Ačku uházeli tam tu, jak jsem říkal, toto čítí, trochu. Jeden nahoře. Dobře vole, toho máš dobře. Pak ještě jsou tři. Dobře vole, dva. Teď si půjde máš dobře. Stand by! Good job, squad. Get ready for the next round. Switching operation ready point. Search and destroy. Protect the objectives. Mám kapojdu na A, hej, ale nechoďte se tam. Krasné vyboje. Good job, get ready for the next round. Halftime. Search and destroy. Až len tělou Ačko, tak hoď Hellstorm, ale teďka. No jo, ale když se chvá do vlaku, nebo nahoru, tak to nekem píči, vole. Protože kam se chvá Hellstorm? Můželi ty? Je tady ještě na Bčku, jo, bacha, bacha. Pando, pando. No, a hrátky na back, jo. Bomb acquired. Ty vole, na, čip, čip. Dej na lůči. Bože. Mám jen si to jo. Check your time. Good job. Get ready for the next round. Switching operation ready point. Search and destroy. Should be around you. Bečko. Concussion out! Tak tam jsou tam. Tam! Tam, pando, pando! Co nežela? To mě ne... Cože? Co se mě říkej, vole? Tak chýrány, jo. Co mě poše? Já za? No. To jsem se nás v koho, no. Ale jak to nejde, že si už ty omrali, já je tu Riku v prdeli chtěl. Jacky chodí jak na odstrel, kam? No, on nemá, nemusel... David, do Ríči tam, zase to celé... Kde se? To je den. Já nevím. Tak tam. Time's almost up. Musí plant, no. Rovně se rozprávajte, chlapí, hej. Nebo na smajt. Mhm. Jenom neplantujeme tu, dobra. Confirmed! We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Ah,
switching sides. Search and destroy. Defend the objectives. Dobrý hovno, ale chápe, co přežil ten. Chytně za rohem, vole. I to jo. Jsou tam všichni. Cože? Ní, jméno. We lost that round, but it's not over yet. Step up. Switching operation ready point. Search and destroy. We got the bomb. A držte to, a nám sem nepřijdou. Díky, potřebujeme dělat. Bomb active. Dobré, dobré, máme to vyhrát, dobré, daj. Teraz odpalíme všetky odbaje. Odpalíme jeho tíčko. Mission failed. Bring it next time. Já jsem myslel, že jsem to nefusal, sorry. Velmi dobře, Jaký je na kterce tam kolo máš? 4. Mám, ale... Počkej, já... Vyberme, ne, ty čistý, vole.
Nechci se tam rád, že se postup, takže co? Kamo, ale krytě znamená tak kryt, že nikdo se tam nedostane ani noha. Tak výborně, takže se k tomu ani nechci blížit. Jaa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 
normální nebo co? Já budu chodit doleva, Fanda pro Českem, a doprava bude chodit Vicky a pobíhat bude Honza. Dobrý, no. Jo, a kraje Vicky a Vicky. Nebo tam, a tam, no, a tam, tam, a nikam neštěchejte. Neměli by nám projít, protože každý vydá, že se projít. A hlavně musíte, musíte. Tyhle by to bylo. Richard a David jsou s těžkýma na základně a my ty dva vdělí pobíhají. Vyber nějaký do toho se mnou tak lejně. Tak to budeme běhat takto. Tady jo. Já jsem se nevšiml, sorry Jackie, sorry kámo. Já se tam nechtěl přijet, protože tam to ještěj více. To byste se vůbec oběří se mnou, abych mě to přinat, když jsi dělal kvůli. Dobře, no, jasně. Ide, pacha, ide v bajke. David, pojdem naprotiť ku tebe, hej. Hm? Poď tady, kde sme sa dohodli, jasné? Ja nevíšte. Pozor, Fando, už je. Už je rád, budeš pravšie čakem. Nevím. Píči, bol, to p***e, to dáte. Nemám! Nežíš u mě! Vy si nebudu musíte dát. Jo, ne. A Jackie, aj ty počem, iba jeden chodí pre tu zlajku. Pozor, aj dobré. Dobre, poďte. Úrnik, šopa. Neviem, kde vede. Teda výbor, teda do toho má zlajku. No dobre, dva je hore, ja jeden iba preto, ja tam iba, ty choď preto, daj si normálnu, ne, daj, vyteraz si buď teraz. Ja proto nežijem. Chlapi, pri mne, hej, furt pri mne, tu skryte všetky strany. Trochy si tam sem hoď. Bacha, ide. Pekne, Davide, pekne. No, skáď! Dobre, výborné, pekne. Tak si jedním kladne a máme to v takce. Tak si jeden dal. Dobre, teraz to všetci bráňte, iba taktice. Všetci to bráňte, iba to všetci bráňte. Bacha, to máme hojte, že si parád. Všetci to iba bráňte. Musíš svoje na to roce, jo? Musíš ukázať, že si napíš to a které. Oni byli na tu vlajku? Jo, už mají druhou. Já z velký hodnosti bude, když se snažíme, když dáváme tu bitmarky. Jo, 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 a dej se... Na masky nepomůže, ty vole. Pojď, Ne, bez rejde. Pojď, Zabilej.
Matěj do Vinda, co Matěj do Vinda? To nechci, víc přede mě, za mě to byl tam, já. Good job, Grunts. Get ready for the next round. Počúvajte, teraz už stačí, aké to ubraníme. Už netreba chodiť pre žiadnu vlajku, jasné? Hej, no, to už na dobré. Všetci to už iba bráte, všetci to iba bráte. Rozumíte to tam? Stačí, kedy to ubraníme. Jackie? No. Jo, yeah, sorry. To by byl ten tvůj skorpion a vůbec si myslel, tak jsem spál ten tvůj skorpion. Musím ho jen postavit. Dobré. Nie, neskáč mu tam teraz nejde, neskáč mu tam. Ja to je super tam. Concussion out! Hostile RCXD spotted. No.
tu je? Kde jste? My jsme mrtví na ležitku. No. Já prostě padám, vole, no. Já... Dobrý. Vždycky, ale. Dobrý, vedu. To si systém, tak do tu, kde jsem já. Děkuji. Mám, bacha, ty hučin od benzínky, hučin od benzínky. To je všechno tady rafilo na stavu. Pojďte, vyhrajeme to teďka. Ej, to je 2-1? Je to 2-1 vedem. A teďka kluci zase se nácečí takticky ty dvě vlajky a pak si zbráňuje, to zase zase vychytali takticky. Ne, vychytali. Sali, vychytali. Harto, na stejnou. Dobré, výboj, ukloní se, hlavně to neposero. Ej. To s ním už volal. Máme tady zase HPčko, jo? Mhm. A Vicky ještě to nezpočí. Na jemeně. Andrám, počkej, teď vysráčí. Vicky? Našleme HPčko. No. Na jemeně je další HPčko. Ježiš, pokud ty mé... Ej, nepočkej, to je za ještě. Tak počkej, ještě. Ještě, ještě, ještě. Míro? Jo. Míro? Nie. Je možné, že někdo z druhého týmu se pozera live stream, protože mám taký pocit, že jsem normálně iba vyšel z rohu a on někdy už čeká, že se je vidět. A nebo to prvýkrát. Skoro 7 až 10 sekund prodlevá, jo, takže... A my jasný, že to bráníte, že jo, když bych někdo nedíval. Hej, hoši to. A to právě měl Seršiňo, Captor the Flag. Wow, ty už to Vicky. Teda já jsem nemal žádný taký pocit, že by máš, pozeraj se na mě, ale... Aha, pojďte na této mape. Pojďte kluci, dneska už to hrajem, no dneska už to dneska už to hrajem. Dobré, první je tu hned, jak je tuto ten domček na mape, tu hned na... Je tam čet nakreslený, tu dole, napravo. Úplně napravo dole. OK, OK. Dneska už to nehrajem, pojď. Hardpoint je staro. No bojím, co jsem to říkal, že je hardpoint. Co podvádíme, nebo co? Já nepočím nikam. A už prosím, když tak, hej. Dobré, pěkně, už si pěkně, trofí. Já nemám, protože si to tam. Ty byl ten, že to je to, co to je na jo. Nevidíme, to je na posraté IMG. Já jsem si jel pod jihovy omylem, sorry. No. Já jsem to ještě do toho tenhle. Sorry, Bíbovi. Tak mi tam někdo prezre, uj, bože, další je kdy, kdy další. No, domčeku, domčeku. No, v tom, že tady. Já jsem zadu na stanu, já jsem na stanu. Tam nemají ty šmejdi, kde to jíš, jo? No, tohle to bylo dobrý. To bylo ještě, jo? Ještě to bylo dobrý. Mám to ještě, mám to ještě. Už mě chybí jenom. Hej, mám tady. Aaaa, tato! Hej, kuchy, pojďte ty vole. Nelechám,
A kde je ďalší vlastne hardpoň? Domček, ujdem. Ne, tak už chodí ďalší, chodí to takto ďalší. Radši ďalší, poďte, aby to zase tam tak vybežať, ja to tu držím ešte. Nie, za strany múry, kde budem vyskočiť, vydrbaný múr. Bude vyskočiť. Vidíte niekedy, že cez dom neprehodíš ten predátor? Ja mám také. Pochádiš. Nie, že ja triem od schodov a ty tam stojíš, ja teď to tam
má zablokování. Kde? Jaký je? Dobrý, dobrý, kluci, dobrý. Jdu tam, jdu na další asi, ale stojí tady počkáte už, jo? Jděte. Jsou tam dva vedniš, pojďte. Jdeme odpadem minimálně, pojďte. Já ho nahýtl, já to tomu drbohu za ní zestaní, kokos. Taky to zavěšu, pánko. Ty budu, cože? Já jdám. Dobře, objective almost complete. I think we're going to be able to do this. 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 Nikdo nejistuje. That is gonna hurt the bottom line. Já to vypnu, ty vole, půjčka. Já už dám, už se všem dispré. Já taky. Fando, zahrajem to podobně jak minulé. Hej, Jacky, a David, a Eriško, a já. Tam si normálně zraně, jo? Hučo. Pohodě, kluci. Dáš tam, kde chodíš, jenom se Švábem, jo? No jo. Já, pokši. Pa, hej. Ech, jo, buďte tvrdí všichni, hlavně s výhlem. No, okej, a hlavně kľud, hej. Aj keď tam hráme, videli ste aj na tom exprese, že to bolo 3 pre nich a dobehli sme ich koľko. Okej, kľud, hlavne kľud, aj keď prehráte žiadne nervy, hej. Dobre, poďme na A, hej. Tam nie musíte byť do A, tak? Ale som šiel radšej na Bčko, teda tak... Ja viem, len, že na Bčko si na odstrel, ja tak chodí aj oni vždycky. Ale pôjdeme na A a potom pôjdeme cez ten stred, a že ich vždycky sme tak odstrelali aj výťakov. Cecko? Ne, kašli na žiadne Cčko, nič z toho, kašli na to, okej, to je nič. David, nerob debiliny, jasné, lebo... Dobre, takže teraz vieme, že pôjdu B. Takže jeden pôjde cez stred a dva chodia zo zadu, teda jak vždycky, hej? No doma zo zadu. Tak ja, Jacky, cez stred. Minus jeden. To sme rýšlo. Kľud, nechtrelaj, nechod tam ešte. Nevídeš, vydrž, kamo. Pekne, David. Pekne, Bigoj, pekne. Hore. We lost that round. Refocus and step up.
Switching operation ready point. Search and destroy. Clearly objective. No, wait, I'm so bad, man. Just stand. Good job, agents. Get ready for the next round. Switching operation ready point. Search and destroy. Nebo půjdem to prostřed sem a tam, jak půjdem tu prostřed sem, tak to budeme dopravit na Alce. A plentovat půjdeme Bčko, jasné? OK, OK. A kud nechodně hned dopředu, dobré kudě. Kudu, tu vyšíme ten... Mám tam! Tu! Tíkala! Je tu bomba, takže bez něj se ztratíme. Ani nebehajte, jasné? Dobré, nebehajte, bušte se u seba. Pozor. No nie u seba, každý si zoberie jednu stranu, si berem to... Toto, okej. Okay. Rišo, zahni si tam, kde je ten druhý rebrík, tam si čuchni, okej? Okay? Ja to a niekto tu chodí, ide ku tebe, Rišo, chodí. Po pravej strane tak dochodí, ja ho počujem. Ja ho videl. No ja nekryjem rebrík, vieš, ja kryjem to, jak sa ide zo stredu. Kut. Len na Bčko. Však je tu bomba. Concussion out! Je tu bomba či ne? No čo ide? We lost that round. Refocus and step up. Switching operation ready point. Search and destroy. Neutralize the objective. Search and destroy. Ano. Pojďte kluci, už to dohrajeme dneska. A mám taky z toho bobo náladu. Na Ačku, to je na Bčku, sorry. Bčko. Dobře, Vicky, dobře. Drone smoke! Neutral! Hej, nechci jít. Matej. Mama, prosím tě, chod prostě. Chod baby, zapukl, protože tu si je kličko, jako tě baby. Come down, stand by! Good job, get ready for the next round. Switching sides. Search and destroy. To sa na to Ačko, jo? A keď pôjdu B, zase tam tak nabehneme. Tak jak nám teraz nabehli, oni to išli tak isto. Oni sa tým fakt, ale nemáš nič aj len, čo to je blbý, jak si je. Tak teď mi, jako je tady na tý zbraně vlastně nemám, ale protože to je ta saludka prostě, já tady jsou podmačinkovat tu dálku, to nebudu mít, vole, a tady nebudu běhat hlavně. To tady je, tak to je. Ve středu. Zase s tím bombou. Ve středu jen. Já si myslím, že nás bude obíhat, vole, úplně z restu, vole, tam je zbytečné. Tady! Ještě jeden na záda. We lost that round, but it's not over yet. Prepare yourselves. Thank you.
lap time. Search and destroy. Neplantujeme tak rychle. Dobře, pojďte do té budovy sem, pojďte do té budovy a tam uvidíme, kam pojdeme, jo? Pojďme plantnout ďačko, ale mohlo by to někdo tak urobit, že pojde jakože na B? Někdo by mohl jít na B a vystřelat tam zásobník. A vrátit se sem. Tak já to jdu udělat. Ne. Aha, okno vpravo. Ide zo zadu, ide zo zadu, videl som ho, bacha. Patalina! Oni pekne, si dojdu. Pekne. Oni si dojdu, kľud. Dobre. Teraz sú dvaja, my sme traja. Počúvajte, teraz ideme na to Ačko. Ještě je tak rýšo. No, ani že musíme tam to odvoza. Dobre, na to Ačko, poď. Job. Get ready for the next round. Switching operation ready point. Search and destroy. Dobosto, já nemám rád, ale ještě tam nějaký hardpoint, nevím jaké debility. No hardpoint, tak musíš ti povedat, že když je hardpoint, tak ani nevíš, co to vůbec znamená, no tak... To platí hrať vůbec. Tak kde jdete do ryti? Já jsem to sám zůstal. To platí. Děkuji mi nejít kap předat, jak bych řekl. No, úplně z hradku. Tak někdo tady ta kamera. We lost that round, but it's not over yet. Prepare yourself. Switching sides. Search and destroy. A to, co vyhráme, no tak nás pomorete. To je přesně to, co minule. Dobře. Že to jsem tam zatempal, že to budeme před doma. Jo, tak je to tam. Trafíš, že tam si tam hodě. Ale nejvíš, že všetci se pozeráte přes jedno okno, hej. Jeden jeden tím prostě. Proč to někdo zezadu taky ne? Všetci to bude, všetci to bude. Proč to někdo zezadu? Jackie! Ty jde zad. Dobra. Máš věci? Co ty máte s Jackie? Aha, nevraví absolutně nič, ty kocho, ty si... Jde na Ačko, prešla na Ačko. Tak bude 30 sekund, tak půjdem. Jdem B. Ahoj, kam? B. A. No, jsem to může za sporem, může. Mission clock about to expire. Step up. Oči klíde, vydechněte. Fondo. Já vám to nevidím. Já nechci lehnutí ústu. Bomb active. Throw!
round. Refocus and step up. Switching operation ready point. Search and destroy. Okay. We got the bomb. Viděl jsem dva samozřejmě na té straně balkonové na věřku a pak jeden zabínal středu spát. Je to máte tam, vole! Akým ven, jo? No to asi ne, vole. Či, vole, tak to je blbost. Hej, Pandora si mi dávala akým ven, jak markery, ale co otočila a dáme šlachem, ne? Pohoda, vole, pohoda, víš co? Take it to him. Good win. Ale chlapi, že to je náhra. Ale to bylo asi odstrat. To bylo asi to. Petr, to jste čo minule. Poslední se jsme prehrali. Jo, Jacky, ani že... A to náhoda, idem hrať Jacky hard do závod, než musím si urobiť na zlato. Čo, to prosím, že jsem si celú svoju brokovčku. Ale tak keď hneď tomu chvám, budeme radši ticho, lebo my som si ešte niečo povedal, ale robím a poslal preč. Tak to je, ale keď niekomu z tých to povieme, poďme hrať to, tak nie, on si potrebuje robiť ticho, na to, ja to sem. Potom si potrebuje, no, dobre. Dobre, to, ale škoda, potom na seršu, keď tom prvom serši, to fakt ako, ja neviem, či nemali, ale... Ja, ale, dobrá hra, THčka, dobrá hra. Však si, ještě máte jeden pokus o to, o ten poskup. Dobře, Dobře, Židi, čau. Dobře, Židi, čau.